Čau lidi, vítejte u mého devátého podcastu. na začátek jenom pár, pár, krátkých informací. Chvilku jsem žádný podcast neměl, protože byly svátky, odpočíval jsem, pak jsem byl marot, nemocný a jsem se mi nechtěl tlačit na pilu, ani jsem nemohl ani moc mluvit, bylo mi zle, tak jsem žádný podcast nedělal. A teď jsem, to konečně, jsem se do toho konečně, konečně vrnul. Tak, a co nás dneska čeká, nebo vlastně proč jsem podcast pojmenoval Otočná agrese? Podcast je inspirovaný knihou, nebo budu čerpat dva, dvě největší témata z této knihy. Je to kniha Radikální otevřenost, Kim Scottova, dvě ty, ještě jednou Radikální otevřenost. A ty témata jsou Rockstar versus Superstar, a pak v podstatě Radikální otevřenost nebo co je to vlastně radikální otevřenost. Jo? A jak říkal můj jeden kolega v práci, není to otevřenost a žádný prsty nebo dva nebo tři prsty nebo podobné smysly. Je to spíš o nějakým způsobu, jak říkat věci nebo vůbec být upřímný a ne se jenom schovávat a mlčet v anonymitě, což je velmi jednoduchý. Když se dostaneme k tomu rockstar a superstar, tak já se i teďka trošku jako sám zrazuji do superstar, protože potřebuju pořád se učit nové věci, mít velký výzvy, a furt tak jako, jako by jít dopředu, jít dopředu, jít dopředu. A hodně jsem to i vyžádoval po ostatních. A s postupem času jsem si uvědomil, ať už to je díky tyhle knize, ale jsem si to začal uvědomovat i předtím, že vlastně všichni nemusí být jako já. A a když, a když, a když o, nejsou, tak to není špatný. Jo, a to se třeba i tady píše v krásně tyhle knize, že vlastně člověk je rockstar, tam to v IT sféře příklad je, že člověk je o, 10 let programátorem, 15 let programátorem, samozřejmě musí být, to není, že přestane se jako vzdělávat nebo tak, a že půjdu po třech letech, řekne, hele kluci, já jsem bot mistr, jo, a, vůbec se neposouvat dál a prostě jenom kodí a ještě nejvíce v jedné firmě, kde bastí nějaký vtipko a WordPress a tak. Tohle ne, tohle ne. spíš myslím programátora, který opravdu miluje to, co dělá, miluje ten svůj obor a za těch 15 let je furt v aktuálním dění, je furt špička, je furt borec. a o takovýhle přesně člověku mluvím a to je ten rockstar. To je rockstar, bez kterého bez kterého nemůže fungovat žádný tým. Jo, to je prostě stálý člověk, můžete se nejspolehnout, že bude i za tři roky takhle, že mu prostě najednou nejebne a nepojede do Asie nebo do Itálie sbírat do Itálie nepojede sbírat hrušky nebo hrozny a jo a tak, tak to je ten rockstar a pak je ten, právě ta druhá strana, to je superstar a to jsou přesně lidi, to myslím podobný mě, který prostě potřebují furt neustále větší a větší výzvy, větší a větší, větší zodpovědnost a který mají velký pracovní tempo, nasazenost, jsou hrozně hladoví. a ty si myslím, že jsou v týmu taky důležitý, jo, protože to je takový ten vítr a myslím takový ten motor, co ten tým pohání. A to je v podstatě vyváženost tady z těch dvou typů lidí. Samozřejmě jsou mezi tím jako nějaký průniky nebo tak. A jakoby zajímavá myšlenka, a myslím, že to tak i je, co jakoby pozorují, pozorují lidi okolo, pozorují lidi okolo, tak že časem se, se, se tyhle role mění, jo, to znamená, že když je někdo rockstar, tak neznamená, že takhle umře, a když je někdo superstar, tak neznamená, že rockstar bude na doživotě, a naopak, jakoby ty role si myslím, že můžu v průběhu jako třeba pěti nebo několika let se střídat, co, což je jako normální. A proč o tom mluvím, nebo proč pro mě tohle téma zajímavý je, tak, nevím, zpátky já jsem vlastně, o, dám takový jakoby jednoduchý příklad, že o, například tester, nebo já jsem myslel, že ve firmě tester je vlastně přechodná role na programátora a že tester v podstatě jenom nějaký stádium nebo tak, a, protože jsem to měl furt spojit, spojit s tím vývojem, že jako ten člověk se musí nikam dále růst a tak. A, nebo že třeba programátor po 15 letech už by měl být manažer nebo něco podobného. Jako by jsme takový subjektivní, zkreslený představy v nějakým postupu nebo tak. A, takže to nemusí být. Nemusí a je to naopak dobře. A, další věc je upřímnosti, protože si myslím, že v dnešní době je upřímnosti hrozně málo, protože všichni radši Uh, neříkám všichni, pardon, většina, uh, většina se snaží, jak bych to přesně definoval, ale snaží se hledat snažší cesty, tak, snaží se hledat snažší cesty a snažší cesta je vlastně mlčet, uh, než říct upřímný feedback, jo, ale co je myslím jakoby nejdražší a jakoby co si myslím, že fakt fakt ale jako aby získal manažere fakt upřímný feedback. A krásně je to popsané v té knížce, že se to dělí na radikální otevřenost, na útočnou agresi a nemula, na, na, pardon, manipulativní neupřímnost a ničeho empatii. A to je vlastně takový, takový kříž. A útočná agrese je to vlastně upřímnost, ale upřímnost podána dost takovým tvrdším způsobem bych řekl, že to je bez rukaviček a za mě myslím, že je lepší takováhle upřímnost než žádná upřímnost, jo? to znamená uh, mě by zajímalo ne, no, asi, asi nebudu na to dělat asi na to nebudu dělat kvíz, protože to si každý můžete odpovědět sám, ale kdybyste měli možnost vybrat uh, šefa, který je mm, jak bych pojmenal správně Magor, ale dokáže spoustu věcí prosadit, zařídit, jo, ale je to takový Magor prostě, no. A nebo byste měli nejhodnějšího šéfa na světě, ale byl to v podstatě takový ňouma, který vlastně nic neprosadí, je na všechno hodný nebo tak. Já si myslím, že většina lidí si zvolili sice toho Magora, jo, ale člověka, který, jakoby, který má výsledky, jo, který funguje. A tak si myslím, že je to dost jako by společný v té útočné agresi, agresi, že o, je lepší, sice jakoby ano, lepší jakoby říct ten feedback, aby ty lidi věděli, vlastně na čem jsou, i když jakoby říct ho netolik šikovně, ale si myslím, že je to mnohem lepší, než ho neříct a, a aby ty lidi okolo věděli, jak tam jsou, protože přece o, já si myslím, že každý z vás, který mě teďka posloucháte, tak chcete vědět ten feedback na vás a vlastně bez feedbacku se nemůžete zlepšit. Jo? Je to stejně jako když přečtete spoustu knih o motivaci, jo, bez, o motivaci, jak se zlepšovat, jak růst, jo? tady ty sebemotivační knihy, tak ve všech, píš... ve všech se většina píše, no, jakoby, když už budete číst desátou knihu, tak vlastně zjistíte, že Minimálně půlka těch knih, nebo takhle, půlka obsahu těch knih, jakoby ten obs... Pardon, jsem se v tom zamotal. 50% obsahu těch knih je stejná, jo. Nemění svědčenost, to je jako furt podobný. A oni říkají, že dokud takhle jako nebudete dostávat ne negativní kritiku, ale v podstatě ten feedback, co můžete dělat lépe tak se nikdy nezlepšíte. Jo, to znamená, že třeba když tam se většinou přirovnával nějaký americký, hráč, americký hráče, fotbalisty, že uh, vyhrávali, vyhrávali nějaký hry, Super Bowl nebo takhle a pěk, pak pěk, pěkně přesně po ukončení toho zápasu tak se řešit, jako kde udělali chybu. Jo, co udělali špatně nebo tak aby se zlepšili, aby jako by mohli vyhrát ten příští Super Bowl, protože kdyby se na to vykašlali a šli se radovat aby byli vlastně spokojení sami se sebou, asi nejhorší asi spokojenost, tak by vlastně už zůstala na tom stejném levelu a nikam by nerostly a právě ten jejich soupeř během toho roku by je předběhl. Takže to je o tom feedbacku, a jak jsem se zmiňoval, že je lepší jako ho podat nešikovně, než ho vůbec nedávat. Jo. To je ta otočná agrese. A... radikální otevřenost dám až úplně na konec a skočím rovnou na tu manipulativní neupřímnost. Manipulativní neupřímnost je je, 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 je. A... Přemýšlím, pardon, přemýšlím příkladem, Hmm. Jo, to je, že ten názor třeba tomu člověku neřeknete, ale, neřeknete mu teda přímo, ale řeknete to všem okolo, než než jemu, jo, a to znamená, že nějaké šeptálkové a podobné věci a to je ta přesně ještě manipulativní neupřímnost, je to, že <laughs> jako víte, že ten člověk má nějaký nedostatek a ještě proti němu pošle ty lidi vokolo, jo. To je asi jako nejhorší, co můžete udělat. A to je manipulativní neupřímnost. A nebo i ta autorka dává pěkný příklad, to je třeba, že někdo má rozeplý poklopec a útočná kde se je, že zakřičíte na hlas, že hele, ale koukejte se všichni, ona má poklopec. Jo? Teďka sice o tom taky ví, ale o tom vidí ty ostatní. A manipulativně neupřímnost je, že začnete všem ostatním šeptat, hele, koukej se, koukej se, jo, prostě jako má otevřený poklopec. A ta ničivá empatie, to je, že když někoho máte prostě rádi a, a neumíte mu říct prostě, že něco nedělá dobře, jo. A asi to nemá nic společně jako s výjimkama, jako že nevím, že někdo je celý rok jako dává to a pak třeba přijde později na meeting, nebo že od někoho děláte nějaký výjimky nebo tak. Ale tohle ničeho empatie že jako když tomu jako člověku chcete říct, že jako něco, něco, by mohl dělat líp nebo něčem se zlepšit, ale přesto říkáte, ty ale on jako ne, to nebudu mu říkat, to je prostě, bych mu ještě udělal jako špatnou náladu, a, a jeho pracovní výkon by šel dolů a on na tím přemýšlel. Nebo tak. jo, a To je to přesně taková ta ničivá empatie, že vlastně vy si užírate sami v sobě, protože nikomu nedokážete říct feedback. A ta radikální otevřenost nevím, proč autorka to pojmenovala radikální otevřenost, já myslím, že by to šlo asi pojmenovat trošku líp. Já říkám, jako já, teďka jeden můj kolega mi zkazil tohle, tohle slovní spojení a jak říká, že radikální otevřenost tři prsty, tak to radši, to radši místo toho používám upřímnost, protože ta radikální otevřenost to už, to mám zkažený. A... To tom upřímnosti jako samozřejmě je to těžký, protože za a jakoby, musíte tomu člověku říct, když jakoby, je to nepříjemný, je nepříjemný pro vás, jakoby, že vás to většinou postaví mimo komfortní zónu, ale a, a taky zároveň to musíte říkat s tím, že, nějaký, že, nějak, že tomu člověku chcete pomoct. Jo, to znamená, že nejenom jakoby, na něco upozornit, samozřejmě upozornění třeba není to, že někomu řeknete, hele, ty jsi kretem prostě, jo. To je, nebo že hele, tamhle ten je blbec, nebo hele, tamhle jste... no dobře, už jako by dal asi s... stopnu se v dávkách a tak, jako... ale musíte být konkrétní, jo, že hele, nevím, myslím si, že když máme třeba poradu, tak by si třeba nemusel hrát si na telefonu, protože pak nedáváš pozor, nebo by si mohl dělat zápisky, jo, o... A teďka zároveň, hele, potřebuješ, když klidně koupím blok nebo něco, nebo jak ti můžu pomoct, aby si třeba mohl dělat zápisky, jo? nebo jako můžeme třeba dělat jednou já, jednou ty a pak si to poslat mailem. Jo, ta radikální tvrdost je to, že tomu člověku to řeknete, samozřejmě tam hodně záleží, jakou formou to řeknete, a, aby on to vlastně nezal jako ten útok, jako že, to, že, že je blb jako, a že vlastně, jo, a říct to šikovně a snažit se mu vlastně by se záměrem pomoct. Jo, nejenom mu by upozornit, ale pomoct, protože pak to přesně spadá dolů do té útočné agrese a už to má vlastně jako stejný cíl, ale v tom radikálním téřenosti to zase si myslím, že na tu mentalitu, nebo že to má mnohem úrodnější půdu, jo, o to, jak to podáte. V podstatě ta autorka asi nepřišla nic, na nic nového, co za posledních 30 let jiný autoři, jenom si myslím, že tomu dá řád v podstatě, je. k tomu kresl dělat ty grafiky a tohle všechno, a ještě k tomu ty svoje vlastní zkušenosti, tak tomu dala krásný řád. Hele, to jsou asi jako dvě nejpodstatnější věci, co jsem chtěl říct na tenhle podcast. O, ještě zopakuju knížku, je to Radikální otevřenost Kim Chci vám říct ještě, že dávajte feedback a dávajte slušný feedback. A pro mě je to, jakoby s tím jako boju, nebo boju, bojoval jsem, ale jakoby furt si myslím, že je to jako můžu dostávat, můžu to zlepšit a to je to dostávat od lidí opravdu upřímný feedback, jo, že mm, já furt dostávám jako, nebo takhle, já než hodnotím někoho jiného, tak bych chtěl, by aby někdo ohodnotil mě, a když třeba do své práce dáváte maximum a uh, tu práci děláte dobře, tak vlastně máte jenom pozitivní feedback. A uh, někdo, někdo si řekne, že pozitivní feedback je super a tak dále. Jo, ale vy, když máte uh, jenom pozitivní feedback, tak to svědčí o něčem, že buď to se vám ty lidi bojejí říct, uh, bojejí říct... Uh, se bojí říct tu kritiku, a, a nebo ji neví, no, samozřejmě, nebo neví, nebo ale, jako jsou to většinou niance. Ono se to těžko říká. No, a proto si myslím, že říkejte feedback a říkejte si o něj, vám taky říkali feedback, zjistíte spoustu věcí. A zjistíte se, v čem se můžete zlepšit. Pokud se chcete zlepšit. Pokud se nechcete zlepšit, samozřejmě, Uh, nevím, můžete podávat mrzlenou, že jo <laughs> a všichni budou šťastní uh, tak jo takhle po dlouhé době mám podcast, uh, doufám, že se vám líbil pokud ano tak mi píšte pokud se vám samozřejmě něco nelíbilo nebo co bych mohl zlepšit tak mi taky píšte, hrozně za to budu rád ať už to, co bych mohl zlepšit, podnět uh, co bych mohl dělat příští podcast. Jo, můžete se mrknout na moje stránky starinec.cz, můžete se podívat na můj Instagram jury starinec. Tak pište, mrkejte se a to je vše. Další podcast zase v pondělí, ale tentokrát to bude jednou za 14 dní, takže za 14 dní ahoj.